Já za sebe říkám, že si snad nepamatuju, kdyby paní doktorka Šilerová řekla kompetentní výrok e, k rozpočtové politice a k hospodářské politice, tak, aby mě to netrklo do očí. Takže podle vás kompetentní. protože e, těch výroků je víc. To já, myslím, já si myslím, já, a to je, to je můj odhad, já si myslím, že až se jednou budou pta, psát dějiny eh, hospodářské politiky pandemické a popandemické a možná dějiny hospodářské politiky po roce 89, že ona možná bude mít to místo jako nejhoršího ministra financí eh, za, za, za tu dobu. Kvůli ne své nekompetence. Já, já si myslím, že, že už jenom to co, to, co tady vlastně u vás řekla, je něco, co by ministr financí, který umí počítat do pěti, vlastně ani nechtěl říct.